Tome. To jsou backry. Jak se tančí, jak se tančí? Pojď. Jedem. Rozjeď to ještě, pane, jeď. Počkej, ne, to můj to řídí. Tak jo, jeď po cestě. No nic, kámo, tak to je konečná. No nic. Není náhodou tam před náma doslova. Já tady chilluje, no. Zabij ho! Počkej, otočím to. Dělej! Ještě páne do pupu. Tak dobrý. Uhybný manévr. Já mu rozstřílím kanon. Ty necouval. Rychlejš to nejde. Normální rychlost. Ty vole, někdy šnek cosplay tady házíš. To je vlastně nemusíš nadměřovat, nebo ano? Trochu jo, no. Tohle. Já vidím. Když to budu řídit, to nedávám. Ještě možná zastřelím. Posiš to jsi dobrý řidič. Kdy už bude nějaký to gameplay? Tank! Před náma, lidi v zákopu. Já je přejedu. Co děláš? Ty vole Štěpáne. Tady jsou lidi. Děláš? Kde? Tady jsou lidi, tady jsem viděl. Není. No to je ty tě přijel tady pod náma je. Myslí tam, počkej, myslí tam. Že tam nestopím tam. Stůj, střílej tam. Já nej neskopím. Došli mi náboje omylem. Dobrý. Je mrtvej, počkej. Jo, je fakt mrtvej, počkej, musím se to. Kámo, on mluví polsky! Voj to jako já spolehám na to, že mi budeš říkat, protože já nic nevidím. On mluví polsky, kurva! A co si čekal, jako že bude mluvit německy, když jsme na polském serveru? Nestřeli tam hlavně do kanonu. Ale půjdeme asi to. Tam nahoře, tady v baráku. Barák je z bazooka! Užívač štíl spouštěnu je top. Granátů, nebo hovno. Skoro 70 granátů tam hraje, tak když mi o to vystřelil War Thunder. Hello? Are you pooping? Tak, pošli. Jež ty jsi postřelil. To si si a jsme. Tak nic, tak jsme mrtví. Dověž ještě, pane, dověž mu, pošli, dověž. Dobrý, jedem. Výchýle mache. Do víkendu. Co jsi to řekl? Tak co je? Ty vole, jo, že. No počkej, tak já tě respawnu. Down the flat, we'll have a little field. Get the alfalfa for the rabbits. The rabbits. And I get the tender rabbits. Ty jsi rovně popravil. Jakub. To pořád žiješ? Jo. Ale jsou všude. A teď moc nezařezává, co? Piču. Cigáni. No, jeden bude v tom, ne, v lodi, když tak, ať můžeme odletět, aby jsme neměli takový penalty. Počkej, co? Tak jdem, dělej, vole. No, tak zůstaň v lodi a my půjdeme s Ondrou kouknout tam ještě, aby se nás navigoval. A jak vás naviguji, když nemám vysílačku? Tome! Aha. Tak to jdeme zpátky, vole, jdeme zpátky. Kde je Pepa? Kde je Pepa? Pepo? Co se stalo? S Pepou. To seklo. Přeskoč to! Jo. Kurva, tam je to a pojď, pojď se mnou.
Jo, já vás nechci jakoby rozrušovat, kurva, kde jste? Fuj, co to máš na tom na hlavě? Pomoc! Pomoc! Co? Čuráku! Je! Jdu pryč. Tome, užij si to. Pomoc! Čekám, jak jsem se mohl posral teďko. Pozor, jde to sem. Uteč. Nemůže otevřít dveře, no. No já jdu. Je! Pojď, prolaz. To je kůrovec! To je kůrovec! Dobrý, už je to mrtvý. Jo! Kopšové to. Potřebuji, Já jsem tady! Co to už je? Hej! Já jsem tady! Dobrý, to Jak to zaučil? Skákej, rozběhni se a skoč! Jo, no, další. Rozběhni se a skoč! Kurva, tam je! Ondra. Ahoj. No, mám bránu. Tady, když tak bacha tam na toho A ta modrá. Hej! Tohle je můj braník. Počkej, tak skoč se. Tichu. Jde za tím. Dobrý, jo. To tady nemáme jak dostat hlavně, že? Protože tam je to slepý, jak jde ty skočí. Si troubu, ty. Jo, takhle v noci, tak se začínají většinou spawnovat takové nějaké zajímavější monstra venku. No, já jsem si všiml, tak mě to minule zajebal. Aha. Já si myslím, že Vojta se snaží prostě vyrovnat síly s kůrovcem. Tak se to dovedlo. To je prostě Karel, no. Oni. Hej, ale já mám jednu pluku ksichtal to babru. Já to vidím. Tak jo, tak minutku počkáme tady, než se teleportnu. Co dá? No jen tak pro prdel. Ježišmarja, Kámo, to je nějaký tlustej, ne, ty vole. hezká kasička. Posaď ho na židli. Ojojoj. Týpek je vlitý jak máza, vole. Počkej, jo, to jsem trošku ať mám vidět tu hlavu. Ale tam je turbo. Kámo, týpek normálně obživnul. Nazdar lidi, Jarda 01, nový video. Dneska tutoriál, nová Dimovice na Spartu, hoší. 2x větší kouš, ty vole. Teď ten brankář uvidí úplný hovno, vole. Garantuju vám. 49 a mrdá mě medvěd, vole. Mrdá mě medvěd. Tak z toho jsem vše věd, ty vole. A vole bez get, vole. Bez žen? Kámo, jak se takový hovno dostali, to nemůžu. To zase někdo nestihne, já to vidím. Tak teďko na řadu, vole, jak v Lidlu. Pojď. Práve sa dopieklo čerstvé a chrumkavé pečivo. Podrž to, Štěpáne.
Hezky, ty vole. To jsou takový ty vtipy, prej. Jak to ve ten pes a že vyber si, dám ti pávlsek nebo tě odbouchnu a on tam takhle na tu pocku to odbouchnutí a tam najednou ten výbuch v tom pokoji. Dobrý, kámo, co to? Co to? Můj tady šprý. Já potom to rozeberu 3 kompy. Jste starý. Můj tady přijde, vole, večer na Discord na Štědrý den, vole, po 18 hodinový všichni. Když ti můj tak chce ukázat novou věc, co si koupil. Jo, to jsme byli. Co to zase je, vole? And here's the moment the idea sparked. Myslím, že to je ty vole nějaký modpack ne. Fart. Prostě vole. Ne, pardon. Co nechtěl to nám? Ne, to je to Industrial Foregoing. Forate. Úplně dementní oba. Tady je Getronic. Může ty si posížet, že bych chtěl být jačka pálit. No mě napadlo totiž, jak je tady ta hora, takže já bych si třeba chtěl udělat jako takovej polovičatý barák jako vevnitř, jakože zapuštěný do toho, víš, takže to by bylo takový pěkný, že takovej vole hobitín by tady byl tyhle pomalu. To by bylo dobrý, no. Já chci mít jako ve svém pokoji, kámo, 5 grafik, kámo, na kterých budu těžit dočkoviny, vole, a budu to fetovat houby, vole. To je slovo chlapa, ty vole. To je slovo do pranice, jo. Jde to ono, kdyby to bylo takový nejlepší asi. Ale tak tohle to bych pojmenoval Vyspy. Vyspy. Já ti ukážu nejlepšího moba, Štěpáne, koukej. Ty jsi umřel. A co to je za dědička hříbečka, ty vole? to je fér tohleto. No pojď, co si chtěl vědět? Když se dělá ten combustion engine, tomu potřebuju kolečka. Ty mi koupíš mi kolečka. Já koupím kryptokáru, ale jestli chceš, kámo. A dost, ty vole. Koupíš mi. To je fakt konečná tohleto. To se fakt nežral tohleto ještě, vole. Ty vole, já do toho dělám plasa. Martin už. Jo, dobrý, já už. Jo, aha, tak to udělal hodně na to, na pankáči, dobrý. Já se to musím jít to máš už jenom staví čestky a also já. Kámo, mám jeden trapdoor. Postel, čestku krafťák. Já jsem si právě řekl, jak jsem tady šel a říkám, ty vole, chtěl jsi říct, Martine, ty si tady děláš farmu na ty huli houby. Ježiš, co tady udělal? Pak tam vlezu, si vole, budu se tam normálně chodí. Ty feťáku, vole, skurvený. Já jsem se dotknul, kurva. Tak to nikam mám, kámo.
Co tady ta díra? Proč máš zombíka, vole, s tím? Já nevím. Jo, to mi chceš něco vidět. To mi já ti něco ukážu. Koukej. Jo, počkej, já ti taky něco ukážu, koukej. Jak to, že to tady nemám? To je jedno, koukej. to je parvička, vole. Tak co jede mu to? Asi nefunguje. Nefunguje? Tak jste bez internetu, kamaráde. Kubo, tak ty jsi to totálně skurvil. Kubo, ještě do sebe zeptáš tady ten týden, vole, normálně jich chytneš, vole. Ještě do sebe zeptáš, že to jde, vole, končí. Běž za dětskem, ať zapne ten televizi, vole. Čelej. Máš zapnout tu televizi? Ty vole, neser mě, ty vole. Že máš to zapnout do televizi, ty máš nějakou zapnu, ty vole, neser mě. Takže když to píšeš, že jako by jsi připojený, ale bez internetu, klasicky. A ti to asi, podle mě ti to asi nefunguje. Jo. Já bych se šel bejt tomu zeptat dědy, jestli mu to jde. Tak ti mají zapnout televizi. Už mu řekni prosím tě, ať zapne to O2 TV, vole, nebo kolepřed, jo. Kubo, jedna zásadní otázka, už jde dědovi O2 TV? Kámo, asi ne, ty vole, bych řekl. Jum se to taky nějak, vole, vymrdalo. Já ti říkám, že za chvilku máš pokoj, jo. Ty vole, Kubo, to bude vypadat za chvilku. Dědek zapne to prej. Tě to prosím tě, vyzkoušej O2 TV, jestli jde internet. Vole, to nejde, vole. Koukej na hodě, nebo tě zašlapu do země, vole, ty sráči. Hej, dětku. A od koho máte internet? Od koho máte internet? Kámo, to... No od sousedů, kdy to říkal, ne? Já si myslím, že normálně Kubu děda za něm přišel, že prej tyhle Kubu, jestli to nebude do 11, když mi dohrou fotbálek, tak mi nese, jak se vysplaše Kloděva, vole. Koukej to opravit, ty Magora, vole. Prej. Jestli to nebude do 11, dostaneš 11 granátů, vole. Já se konečně protáhnu, vole. Co se protáhneš na to, aby si jako potom přepravil dětka a ještě bude chtít zbít, nebo vole. Co ty vole? Ať mi přijde dát vole kopačku na bradu. Já si myslím, že já to jako ještě pan má pravdu, že jako ráno ucítíš asi jeho kolenou na tvé spánku, ale dřív. Píšeš, vole, kámo. On se zbaví jde, on se zbaví sejde z kolit, ty vole. Tohle odhavuje. On se rozcvičí. On se rozcvičí, jako ty. Je možno se mu daroval do 11 do včerejška, nesplnil to, ale tak ty máš to paka, Já jsem neviděl s tou kupaty sračku, a za to můžeš ty. Hlavně, že jsem mě ptal 6krát, jestli budou tu TV, ale není schopný to. Mě zítra budu mlátit. Tebe ne, ale Kubo, no. Kubo budou platit, ale respektive ho dělal. Tak kde jsi ty zmrde? Hej dětku, tak běž nahoru za dědou. Kámo, a zeptej se, jestli nemá číslo na toho fréra. To je dědek. Kubo, vole, napočítám do 3, vole, to je na 5 gram. Já si myslím, že si teda spíš na ulici, Kubo. Ale auto půjde. Auto stejně nepůjde. No, já spíš nechápu, proč si nelehne normálně prostě jako podélně. Když to říkal, kámo. Proč leží kloboka? Jako něco. Počkej, já teď jako svým, jako koho, co bys byl? No toho dětka, jakože bys ho prostě klátil. Bruh.